Čau. Bohužel poslední díl byl mírným zklamáním, ale i mě se nemůže povést ve Football Manageru všechno. A dnes je teda v plánu ten nejoblíbenější díl asi vždycky z každé sezóny. Jo, letní přestupové období. Tak pojďme na to, protože si myslím, že změn bude dost. Nějaké předstupy už mám domluvené, předjednány, ale to, co přestupové období, bude hlavně o tom zlepšit finanční situaci SFC. Tak pojďme na to. Vy, co jste neviděli poslední díl, sakra, napravte to. Čím dřív to uděláte, tím líp. My se pojďme podívat na nějaké přestupy. Příchody teda bude celkem za chvíli 5, jsme v 21. června. Já jsem měl ty dva přestupy do klubu Sadné v Africe ze Sparty, domluvené už dopředu. Oba dva jsou zdarma, před chvílí jsem dojednal i Zogaje, což by měl být útočník, který by nám konečně měl vytrhnout ten Sparty. Přijde Petru Gajo a Lukáš Vrašil, kterého jsem vám už ukazoval. Svijovič mi bohužel nevyšel. Tak, pojďme pomalu na to. Jasně, křídlo v tom chvíli asi nebudeme potřebovat. My bychom se v blízké době měli dostat do situace, kdy bychom měli přivítat právě ty dva mladíky ze Sparty, které jsme ukradli. Tady to vidíme. Teo Sádnev, pojďme si je představit. Je to mladý odchovanec Sparty, 18 let, ještě ho teoreticky můžeme zlomit na naši stranu? Ono to tu v informacích nejde vidět, že jo? Ale už reprezentoval za U18, je to levák, křídlo, zleva podpora, zprava teoreticky může hrát podporu, křídlo hrající přes nohu. Má zakončení 9, což je super, má dobrou rychlost, rovnováhu, hbitost, fyzičku, všechno tam, kde bychom hledali, co bychom chtěli. Trošku horší výdrž, na tom se dá velice rychle zapracovat, zrychlení, tak to je 15, to je super. V těch psychických atributech odhodlání 14, alespoň řekněme bez míče a nasazení horší, má tam dobrou agresivitu, tomu může pomoct týmová hra 8, vůdcovství 2, vyrovnanost 4. A rozhodně je to hráč, na kterém se budeme snažit pracovat, protože myslím si, že to je velice zajímavý mladík s velkým potenciálem a mohli bychom z něho v budoucnu vytřískat nějaké prachy, pokud se nám ho podaří zlepšit. Smlouvu má na rok, ale já věřím tomu, že někdy před zimou, někdy v listopadu, v prosinci, když uvidí, že bude hrát, tak bychom mu mohli nabídnout novou dlouholetou smlouvu. Samozřejmě, pokud se bude zlepšovat, nestane nás ani korunu, takže proč ne? Jeho soukupotníkem ve Spartě byl Robert James Fritz. Je to překvapivě Čech. Můžeme se podívat, jestli má v informaci, kde se narodil. Má jinou národnost, americkou. Nikde úplně přesně nevidím, kde se narodil, jestli to někde vidíte. Místo narození neznámý, OK, tady máme nějakou způsobilost. Prakticky to bude Čech, i když je to asi rodilý Američan. Je trošičku horší než předchozí, taky jsem ho dával trošku více na blind, takzvaně. Rychlost, zbytost, výdrž, zrychlení, jasně, docela dobré, i docela dobré centry. Vedení míče, zpracování, OK. Je to křídlo útok z pravé strany, takže asi bychom teoreticky oba dva mohli rovnou zařadit do naší sestavy, která se nám tady propadla. My je samozřejmě budeme hned využívat v Ačku. Sandev a Basičné. A Fritz. A Fritzovi jsem slíbil hostování. A to teda se mu pokusíme zařídit, podle mě ve třetí lize by mu to mohlo svědčit, mohl by se tam zlepšovat, takže uvidíme, jak mu to teda tam půjde. Je to reprezentant Bosny a já jsem se chtěl podívat tady na taktiku, dát si tady k Fritze a Teo Sandeva, což oba dva by nám mohli pomoct v tom, že bychom najednou mohli Teo Sandeva vlastně hrát tam, kde ho hrajeme, a Jamese Fritze bychom mohli hrát jako křídlo útok. Takže bychom mohli vyřešit najednou problémy s zahraničními hráči. To uvidíme, jak se vám to bude dařit. Ale za mě dva super podpisy, dobré krádeže. Hlavně toho Sandev si myslím, že on by se mohl velice rychle zlepšit
a mohli bychom z něho pokusit se vytřískat nějaké prachy. A hlavně už teď v tomto chvíli kvalitativně je na tom dost podobně jako hráč, který jsme tam měli, takže si myslím, že to bude super. Co se nám taktiž podařilo, s Milošem Kopečným se nám podařilo vyjednat roční prodloužení toho 30-letého křídla, což je pro nás taktéž skvělé. Zůstane nám tam ta kvalita, která hlavně v poslední době zářila, takže doufáme, že se mu bude dařit dál. A my se pomaličku můžeme přesouvat ke kempu. No, tam samozřejmě automatický výběr, včetně mladíku. A kam, kde bychom potřebovali posílit, to je v tomto chvíli zcela jasné, defenzivní záložní. Toho stále hledáme. To poslední pozice, která nám chybí doplnit, a pak se spíše hráčů budeme zbavovat, než přivádět. Tady už to máme napsáno. Zlín se stoupil, nemáme překvapivě nikoho, kdo by měl postoupit. Vidíme, že soutěž začíná 26.7. My si samozřejmě úplně na konci dílu dáme ten jeden úvodní zápas, což bychom ho už měli teoreticky vidět. Tak ještě ne. A tady to stále ještě zůstává takhle. Rozhodně v minulém díle jsem neřekl, že spadá teda Kroměříž s Varnsdorfem. Uvidíme, kdo místo nich postoupí. Já ty nižší ligy vlastně mám načtené, takže my se na ně teoreticky můžeme podívat. Měli by teda postoupit doma Žlice, což je zajímavý soupeř. Ústí nad Labem se to nepovedlo v playoff. A údajně by měl postoupit Znojmo. Zajímavé. Zajímavé. A takže nás bude čekat Znojmo a pravděpodobně doma Žlice. Ještě si počkáme na potvrzení. Já tady mám nějaký 51 údajů o nových hráčích. Pokud tam bude někdo zajímavý, to buď budeme skautovat, nebo budeme pokoušet se podepisovat, po případě tak se rychle v ozvu. Nakonec jsem se rozhodl dát příležitost 4 hráčům na zkoušku. Všechno to jsou, myslím si, že zahraniční hráči. Takže dneska je ta podmínka zcela jasná. Musí být prostě úplně odstřelení, abychom jim dali smlouvu. Takže měli jsme tady Polinika, což je, jestli se nemýlím, Argentínec. Valenzuela, což je Peruánec. Roa Španěl, mám ten dojem. A Bicindu je nějaký Afričan Togo? Kongo? Těsně vedle. Uvidíme, zda některý z nich bude natolik zajímavý, abychom ho podepsali. Naše Bčko se v pohodě udrželo 9. místo. V tuto chvíli zatím nechci Opavu B zkoušet dostat do MSFL. Až v případě, kdy ustálíme finance a možná postoupíme do první ligy, tak teprve pak budu řešit Opavu B. Dokud je v divizi, tak jsem s tím v pohodě spokojený a nepotřebuji tam nějakým způsobem dosypávat hráče. Teď jich tam pár je a myslím si, že možná ještě dalších pár jich tam za chvilku přibude postupně z Bčka, kde hráče se budu pokoušet držet v Opavě. Například takový Vladimír Málek si myslím, že je takovým zářným případem, kdy by tam mohl v pohodě už hrát. Poslední 3 hráče, o kterých jsem se rozhodl, že jim nepodepíšu smlouvu, Jiří Janoščín, prostě už na to v 31 bohužel nemá, Marek Kostka, který ten potenciál nepotvrdil, a máme tam mladší hráče s vyšším potenciálem. A Tomáš Wiefen, absolutně vůbec nevím, co to je za mladíka. Sami vidíte, šedé hvězdičky. A nehodlám ho tady držet za 16 000 korun měsíčně. Co se týče trenérského týmu, máme tady nějaké možnosti. Máme tu trenéra pro B tým, Josef Martinka. 70 000 měsíčně bere. Docela dost se zlepšil, jak tak koukám. Ale spíš je to trenér než manažer. A jo, on to je trenér. Takže to nemusíme úplně tak řešit. Musíme mu to, chce 85, my mu můžeme nabídnout maximálně 62. Takže to se s ním asi rozloučíme. Takže nenabízet smlouvu. Co se týče tady asistenta manažera B týmu, Jakub Svěch, bývalý to hráč, to úplně bída, takže taktéž raději tam nebudu mít nikoho. Co se týče asistentů do 19 let, je tam Ondřej Pospěch, který prakticky je taktéž vysoce nekvalitní, takže opět nenabízet smlouvu. A Miroslav Kopečný, 3-1-1, to se nemůžu myslet vážně, opět nenabízet žádnou smlouvu. Takhle velice snadno najdeme lepší náhrady. Zatím se nic zajímavého nestalo, ale máme tady už první novinky, takže máme tady datum zahájení, uvidíme teda Vyškov,
A máme hodně tvrdý los, Vyškov, Líšeň, poté Vlašim, Zlín. První čtyři zápasy, krom Vlašimi, řekněme s týmy, s kterými bychom se asi měli rvat o postup. Samozřejmě pokud my nějakým způsobem dokážeme zareagovat na to, co se stalo, tady vidíte kompletní los, je nějak zvláštně rozhozený, takže já ho dám takhle. A uvidíme, ještě mě napadá do soutěže se podívat, kde se podíváme na přehled. Jsme typováni na druhé místo hned za Zlínem, takže největší favorit Znojmo a Domažlice, jasně, Vlašim by měl být kandidátem na sestup, uvidíme, jak se bude dařit Spartě a Sigmě. Tak jsme v 1. července v 8 hodin ráno, ještě nepřišli žádní hráči a my jsme v plusu, získali jsme nějaké finance, nejenom od sponzoru, ale i za nějakou účast, takže jsme v mírném plusu. Což je pro nás dobré, ale asi by to chtělo trošku zamakat a vylepšit naši finanční situaci. Hráčů na to budeme mít dost k prodeji. Tady to vidíte, Tansa Trojice se k nám přidala, Pedro Gallo, 26-letý portugalský obránce, který prakticky nemá s českým fotbalem žádnou zkušenost, byl v Albánii. Je to takzvaný herní stoper, takže bude hrát jako rozehrávající obránce, 1,87 m, nevím, co víc bych k němu řekl. Smlouva na jeden rok, 42 tisíc, to nás rozhodně nezdrojnuje, poté Lukáš Vraštil, 100 tisíc, tam jsem se asi unáhlil, ale prostě je to Čech, teoreticky by mohl být i kapitánem, uvidíme, jak zapadne, horší ta rychlost, ta bude slabá. A poté přišel 26-letý Albánec, což je v pohodě, jelikož z Albánii má Česká liga nebo Česká republika nějakou dohodu o pracovních místech, takže tady lidé můžou v pohodě pracovat a nezapočítávají se do cizinců, to jsme ve fotbale. Tak to je smlouva na rok, 72 tisíc, myslím si, že vhodný přestup, konečně výborný útočník s výbornýma a důležitýma atributama psychickýma, jako nepředvídatelnost, rozhodování, vyrovnanost, dostatečně rychlý, s dostatečně dobrým zakončením, ano, trošku horší hlavičky, je trošku menší, 1,80 m, víte, že já preferuju velké věže vepředu, ale to mi rozhodně nebude snad vadit. A pojďme si to teda naskládat do taktiky, tady, já si to tady pěkně naskládám, a uvidíme, kteří hráči budou takzvaně na odstřel. Takže v tuhle tu chvíli bych to viděl tohle jako nejsilnější jedenáctku. S tím, že v ní máme pouhé dva cizince, což je paráda. Samozřejmě stále hledáme defenzivního záložníka. Jan Vokřínek je přece jenom spíše zatažený tvůrce hry. To víme asi všichni, takže hledáme bojovného záložníka. Překvapivě bych chtěl ještě možná jednoho záložníka, který by to tam mohl více rotovat. Co se týče obrany, tak Mamudu Kone může prostě hrát místo Vraštila, sakra, to se zase vyprává české příjmení. Samozřejmě do ofenzívy Adam Ondráček může se točit s Walterem Naranchem a Theo Sandev s Moussou Traorem jako dvojka útočná Tomáš Rataj a Silvio Zogaj. Tomáš Vincor, podle mě to bude takový ten schovaný čtvrtý stoper, moc nás nestojí. Matěj Hýbl, no toho bych se rád zbavil, to samé Soman Omalé, Adam Ščudla, to stejné. A doslova a do písmena na odstřel zůstal Adiel Ospino, který je prostě navíc. James Fritz, taktéž je trošku navíc, ale toho pošleme na hostování, je žádám, takže to by neměl být vůbec žádný problém. A Mohamed Jaha. Tím, že jsme posilili kvalitu v útoku. Já jsem to špatně spočítal, ty cizince, ne? Ne, máme opravdu pouze tři. Jasně, teoreticky, když bychom nasadili všechny, tak bychom měli přesně pět, což je počet, na kterém chci zůstat. Maximálně, že by přišel nějaký ten defenzivní záložník. Takže, co my uděláme? Máme celkem Tomáše Vincoura si chceme nechat. Máme Matěje Hýbla, Omalého a Čudlu, tři Čechy, kteří nemají u nás prostor. Samozřejmě Sloman Omala není Čech, ale je to nekvalitní prostě záložník, kterou bych nejradši pustil i zadarmo.
Bere totiž 102 tisíc, my potřebujeme šetřit, i když máme v přestupovém rozpočtu skoro 500 000 korun měsíčně, tak když se podíváme na ty finance, tak ten odhad je stále dost děsivý, takže se ho pokusíme zbavit, i kdyby měl odejít zadarmo, takže já ho zkusím nabídnout za nějakých, dejme tomu 250 tisíc českých korun, možná si ho někdo vezme, možná ne, uvidíme. Adam Čudla, to je ofenzivní záložník, v roli hák, my tam prostě nehrajeme ofenzivního záložníka a nikdy ho hrát nebudu, vím to. Mohl bych hrát nalevo jako podhrota, ale levák do podhrota, prostě mi to nesedí. Bohužel je to hráč navíc, zkusíme ho prodat, taktéž ho nabídneme přes Transfer Room. Budou to drobné, já ho zkusím za 1 200 000, uvidíme, možná ho někdo vezme, popřípadě zkusíme hostování. Poté je tady Matěj Hýbl, taktéž obránce, který tady je prostě trošku navíc. Ta hra ho prostě nějak divně ho tam dali. Zkusíme ho za nějakých 180 tisíc. Jasně, jsou to drobné pro nás. Nejsou to nějaké důležité prachy, které by nám přinesly nějaké velké zisky. Poté tu máme Roberta Jimse Fritze, to chceme poslat na hostování. Možná jsem se s ním trošku unáhlil, ale zase bere 18 tisíc, je to na rok teoreticky. Takže zkusíme mu nastavit stav přestupu na hostování k dispozici. Chceme, aby se pokusil, tu asi nikdy nevidím, jestli by mohl hrát pravidelně, ale myslím si, že až divize, jo, do Kolína bych ho rád poslal, by možná nebylo špatné. Mohamed Jaham, jasně no, jako není to úplně špatný útočník, ale mu v téhle hře prostě trošku něco chybí. Já nevím úplně přesně co, ale prostě minulý rok 3 branky podstřeloval jednak XG, poziční hra je prostě strašidelná, 4, se slovou koncentrací, prostě to tam nevidím, navíc už mu jako 20 let, jestli se měl zlepšit, byl to minulý rok, moc se nezlepšil, takže opět nabídneme přes Transfer Room, myslím si, že u něj bychom mohli získat kolem 2 000 000, uvidíme, co a jak přijde, no a ten zlatý hřeb jsem si nechal nakonec. Adiel Ospino, mladý to Kolumbiec, který má zajímavou hodnotu, jak si není nikým žádám, ale prostě já bych tam chtěl dát přednost tomu Čechovi Sandevovi, kterého jsme podepsali a myslím si, že za Pablo Ospina můžeme zkusit nabídnout, nechat si nabídnout prostě těch 15 milionů. A uvidíme, jaké nabídky nám přijdou za tyhle ty hráče, které v tuhle chvíli prostě máme navíc. To by nebylo vůbec příjemné pro nás. Laval přemýšlí možnosti po skončení smlouvy. To by vůbec pro nás nebylo dobré, vhodné. Pojďme se zeptat. Dložím to sám sobě. No. Proč si odejít tady šťastně, nebo ne? Prozkoumat své možnosti, pro mě je důležitější než zůstat tady spokojený. Ale no. To se úplně nepovedlo. Ale prostě Laval chce odejít. Golman, který je u nás sotva půl roku a má smlouvu do konce roku, do konce sezony a my ho nemůžeme nechat odejít zadarmo. Ne v naší finanční situaci. Takže hold, budeme muset ho nabídnout přes Transfer Room, nabídneme ho prostě za 25 milionů korun a uvidíme, zda někdo pošle nabídku, která vyřeší opavské problémy s financemi. Máme tu první nabídku na našeho golmana Lavala. Co nám tady nabízí? Pouze hostování. Ještě ke všemu ne za plný cenu, takže jako použel kluži, máte smůlu.
A Lé už jsem možná našel jedničku novou. Goran Akovič, chci si ještě počkat, až odehraje pár zápasů. A pokud ty atributy budou tyhle si brankářské blíže k tomu maximálu, to znamená, nebo víš, že 11, 12, prostě 10, nebo 12, 13, tak se ho pokusíme podepsat. Má na to dva zápasy, Benešov, Třinec, tak uvidíme, jakým způsobem se zlepší. A vidíte, že je tam například i Fortelný možnost ho podepsat, ale je to zase další hráč, který je spíše do ofenzivy, navíc je to další hráč, který chce smlouvu pouze na rok. A mě nebaví být přestupovou stanicí pro většinu našich hráčů. Tak máme tady Tak máme tady nakonec nabídku na Lavala. Já nevím. Už jsme snížili jeho hodnotu. Prakticky jediný zájemce o něj je právě tým Daggers Force, což je švédský tým z Allsvenskan Serien. 13, prognóza 13. tým. Nabízejí nejdřív hostování celý jeho plat plus nějakých 132 tisíc měsíčně, což znamená za těch 10 měsíců je nějakých dalších 1,3 milionů a k tomu dalších 8,5, celkem to dělá 9 milionů. Jsou dvě možnosti samozřejmě. Teoreticky jsou tři možnosti. Nemá však zájem o trvalý přestup. No, takže jsou čtyři možnosti. Jeden z nich je, že to přijmeme a nebudeme to dál řešit. Nástupce máme trochu jiného hráče. Druhá možnost je, že to přijmeme, ale Laval to odmítne. Což je dobrá otázka. Třetí možnost je, že to odmítneme a budeme s Lavalem pokračovat jako s jedničkou. Čtvrtá možnost je, že to odmítneme, nepřijde žádná dobrá nabídka a postupem času se Laval rozhodne, že podepíše novou smlouvu. Pak je ta pátá, přijde lepší nabídka. No a teď co? Já ještě nemám podepsanou tu potenciální dvojku nebo jedničku. Je to hráč jménem Kojič, tady Količ. Je to mladý černohorec, 20 let. Zeptáme se agenta na dostupnost, kolik by chtěl. Přibližně to, co Laval. Dobrá, pojďme zkusit podepsat. Podmínka je, že musí jít na dvě sezony. Jestli nepůjde na dvě sezony, tak se raději nechám Lavala, jedna vychytá postup. Takže zatím se to nepovedlo. A zkusíme mírně zvednout 30 tisíc pro agenta, to je jako teprd, to ani nepocítíme. Stále se tak neděje. Nechci mu úplně zkoušet zvyšovat mzdu, ale zkusíme lehce zvýšit i mzdu, znovu zvýšit odměnu pro agenta. Opět se to nepovedlo. A jako řešit za rok dalšího golmana. No, teď mám těžké rozhodování. Teď mám opravdu těžké rozhodování. Už v tu chvíli je dražší než než jeho potenciální toho, koho bychom chtěli. Je to rozhodně horší golman. Ne zas o tolik horší golman, jak to napovídají hvězdičky, ale je to horší golman. Já si chvilku to ještě rozmyslím tady trošku vzadu, než si přečtu to, co se mi tady napsal iSport a budu dál přemýšlet chvíličku. Tak, menší zajímavost aktualizace. David Holoubek je novým koučem Mladé Boleslavy, zajímavé. To jsem asi nečekal, že by se mohlo stát. A stále přemýšlím nad tím mým problémem. Stále mě tak nějak jako nic uspokojivého nenapadá. No nic. Kašleme na hráče jménem Količ. A odmítneme i nabídku tady k Lavala. Buď na Lavala přijde perfektní nabídka, která bude přesahovat 15 milionů korun. Pak jsem ochoten ho okamžitě pustit. Pokud ne, tak nám snad vychytá postup a pak ať si jde kam chce, no, při nejhorším. A já minimálně to rozhodnutí dám
O rok později Fritz jde do Živanic, jinak ten náš mladý bosenský zázrak jménem vypadlo mi jeho jméno ve vývojovém centru, teď se mi ještě přehrává hra. Já se na to určitě rychle vzpomenu, jenom kdo ví, co se tam děje, tak. Bašič. Ten se rozhodl zůstat, necháme ho minimálně celý podzim hrát za Bčko a za 19 a po případě pak si ho v zimě vytáhneme do Ačka v 17 letech. Václav Sejk do Trnavy. My jsme ho měli možnost podepsat za 80 tisíc. Jenže když jsem mu chtěl nabídnout smlouvu na 2 roky, tak z ničeho nic chtěl 140. Takže na to jsem se vyprdl. Opava odmítá nabídku, ve které figuruje Ospino. To vůbec nevím, co to tady dělo. Klub Opava ti informoval, že Mustafa Laval není na prodej za žádnou cenu. To samé u Adiala Ospina. Hoši, ty vole, než by ti něco říkal, jo. Ale na něj ještě nepřišla žádná nabídka. A není to hráč. Levný hráč. 48 tisíc. Oproti všem, co chtějí. Ale sakra, není to úplně dobrý hráč. A máme tam dvě lepší možnosti. No, myslím, že je čas se podívat do vyššího patra a rozklikat si všechny týmy a mrknout se, kdo je dostupný na hostování. Protože řekl bych, že já neskautuju českou nejvyšší soutěž, takže tady v tomhle tom to neuvidím, kdo je dostupný na hostování. Přece jenom jsme týmem z druhé ligy, tak proč nevyužít, neskusit využít tuhle tu příležitost. Máme tady posilu Amaril do Dervíši. Což je 18letý mladý brankář. Tady chyvička, nedá se moc stopit. Já nevím. Buď bude dvojkou, anebo poběží možná do Bčka. Spíš do Bčka, přesuneme ho tam a uvidíme, jakým způsobem se bude dařit. A třeba se ho poté vytáhneme do Ačka. Stojí nás málo. Uvidíme. Prostě naskytla se příležitost. A možná třeba jednou bude naše jedničkou. Že bychom se mohli zbavit Jahy, nabídka z Línu je na 560 tisíc. My chceme, já už jsem to dal dolů na milion. Teoreticky bychom na ně mohli ušetřit od srpna výplatu, což je srpen, září, říjen, 10 platů, což je dalších 310 tisíc. Dobře, pojďme si říct o 700 a nemyslím si, že by ten hráč někdy někam postupoval dál. 20% Zlín to přijal, myslím si, že ten milion by pro ně byl rozumnější. Ospino nedostal žádnou nabídku, není ani žádán. Tady to vypadá, že nám utečou další miliony, nevím, co s tím hráčem si počít popravdě trošku a budu muset něco velice rychle vymyslet, sice jsme ještě v červenci, ale toho času už se sakra krátí a my ještě furt máme defenzivního záložníka, ale blízka se na lepší časy, popravdě. Adiel Ospino, náš mladý to kolumbiec, kterého se snažíme prodat, tak dost překvapivě se nenaučil česky, i když tam má hráče, spoluhráče z Kolumbie, Ospina, tak si asi moc nesedli, je v tuhle chvíli na přestupové listině na vlastní žádost. Já ho teda nemínu za transfer na transfer roomu za 8,5 milionu. Možná se někdo chytne, uvidíme. Řekněme, že taková ta poslední částka bude asi 6. Jeha teda odchází do Zlína, to je zajímavé. A já potřebuji odehrát ten přípravný zápas proti Košicím, protože chci nabídnout jednomu hráči smlouvu. Ale nechci to dělat bez toho, aniž by odehrát ten zápas. Další hráč, co chce, nesmysl, Mohamed Diabakate, hráč, který nikdy, byl to zpátky, který byl chvilku ve Stabeku v Norsku, teď byl v nějaké Isavazi a chce po mně jako 170 tisíc korun měsíčně na jeden rok. Prostě ne, nemůžu
tímhle tím způsobem rozhazovat prachy. Takže jsem stál bez defenzivního záložníka a už mi to fakt leze na hlavu. Tohle to není možné. No, my scoutujeme si hráče a já si předtím, než začne scoutovat, já jsem do prdele nevšiml, že mám podepsanou smlouvu. Do prčic. Ano, byl to hráč, kterého bych totálně zazdil, prostě bych ho hrál na defenzivního záložníka. Má na to, aby tam aspoň nějakým způsobem hrál docela solidně, jasně, zazdil bych ho. Bohužel, furt jsem se třemi záložníky a já se začínám pomalu, ale jistě dívat tadyk. Neuvěřitelné se stává skutečností. Filip Zorván, 28-letý záložník, podepisuje smlouvu na jeden rok. My ho budeme využívat samozřejmě jako falešné křídlo v roli útoku, tudíž bude moc alternovat s Jaroslavem Málkem. Jaroslav Málek, 33 let, snad se nezraní, ale je možné, že půjde jeho schopnosti trochu dolů, proto ho chci mít připraveného. Konečně Mohamed Diabagaté, budeme mu říkat Diab, se trošku usvolil, zlevnil na nějakých 97,5 tisíce korun. Já jsem se ani nepokoušel s ním nějakým způsobem vyjednávat ve chvíli, kdy jsem to viděl, že z těch 170 tisíc slevil na takhle nízko, okamžitě jsem to vzal. A pokud to podepíše, tak budeme mít hotovo. Za chvíli bude Vyškov, to asi nestihneme. Asi nepodepíše takhle zrychle. Takže budeme muset hrát jako defenzivní záložník asi v okřínek. Ale doufám, že se to snad povede tak, jak chceme. Zajímavý přístup. Viktor Osimhen v 25 letech z Nápoli do Al Ahly. Vidíte, jak kroutím hlavou. A to je zajímavé. Akovič, u kterého u nás bylo málo 120, nekecám, on chtěl 80 tisíc a chtěl na 2 roky, tak teď si podepíše smlouvu na 3 roky za 72 tisíc. Neuvěřitelné. Zajímavá jeho hodnota. My nějakým záhadným způsobem prostě nejsme schopni ty hráče přinutit podepisovat dlouhodobé smlouvy. A sezóna je tady po 2 hodinách a 16 minutách, jsem se teda dostal konečně k prvnímu zápasu. To jsou těžké. Přivítáme doma Vyškov. Začínáme teda v sestavě Laval. Pablo Ospina, Gajo, Vraštil a Kokovas v obraně. Vokřínek, Blecha, Málek v záloze, Narancho, Sadnev a Zogaj v útočné fázi, takže když nad tím rychle to spočítám, tak máme 2-4 nové hráče v základní sestavě. Kopečný je v trestu, nemůže nastoupit a na střídačce máme 2 cizince. Teoreticky oba dva můžou nastoupit, není to vůbec žádný problém v tomto chvíli. Další nováček je například Filip Zorván. Uvidíme, nastavíme ještě instrukce k soupeři a pojďme si užít tenhle ten zápas, který bude asi zajímavý. Šimon Falta ve Vyškově. Nebyl tam už minulý rok a nedivil jsem se, co tam dělám. Jasně, byl už tam i minulý rok. Nebere moc teda. Dostávám na něj chutě. V tom smyslu, že celý bychom ho zkusili přivést. Prachy na to máme. Nějak něco v přestupáku zbylo. Nezaplatili jsme ani korunu zatím za hráče. A možná to budeme muset provést a nevím, možná budeme muset změnit i rozestavení. To, po čem volá Milda na streamu, se možná stane. A teď si už pojďme užít první zápas sezóny. A to proti týmu z Vyškova. Ještě dáme číslo Filipovi Zorvánovi a jdeme na zápas. Samozřejmě máme výkop na svých nohách. A hned tady máme první ukázku, vidíme, zase z ní něco uděje. Možná jste si všimli, že Zogaj hraje jako vysunutý útočník, hned tady máme první centr do pokutového území, němu jsme se k hlavice nedostali a uvidíme, kdo bude mít první opravdickou akci. Já se nám trošku víš mikrofon, abych do toho pěkně mluvil. Tak je Narancho, získal míč po autovém hazování Vyškova na jejich obrané polovině. Tady je Vokřínek, Vraštil, opět Pedro Gajo, tady je Blecha. Špatný náběh tam byl toho křídla, takže nemohl přihrávat. Pedro Gajo opět, Blecha,
Ospina přihrává na Rankovi, ten centruje, bohužel nenašel nikoho ze svých spoluhráčů. Máme ovšem odražený míč, tak je Sádnev, bude muset dávat pod sebe. Cugaj, co to bylo? On trefil dřevno, já bych to chtěl vidět znovu, protože to byla obrovská příležitost. Sandev dobře nacentroval, ale to, co předvedl Zugaj, to byla šílenost. Tady ovšem Blecha už pokutovém území, bohužel zblokovaná střela, ano, rozhodčí ukázal na pětku, tak jsem byl chvilku zmaten. Tady je ovšem Narancho, rozehrává rohový kop na přední tyč, kde nikoho nenašel. Sádnev, Zugaj, Narancho, že by zkusil zakončit, zkusil, ovšem rankář Kolář ho vychytal a budeme mít výhodu rohového kopu, který si opět bere na starosti Narancho. Ten centruje na přední tyč, bohužel tam byl obrovský zluk hráčů a to se musí perfektně trefit. To se nepovedlo. 21. minuta a my už máme XG1, náš soupeř ani nevystřelil. Bajo to bude měnit a skvělý Laval. Doufám, že bude pokračovat tam, kde skončil. Já už jsem ho odebral z přestupové listiny. Budeme doufat, že nám teda něco málo vychytá. Pak za něj získáme alespoň kompenzaci. Jestli postoupíme bez brankářské jedničky, tak to bude opravdu, opravdu peklo. 34. minuta. Pedro Gau rozehrává na Ospinu. Jsme na polovině. Málek už je v ofenzivní třetině, ale musí vracet Vraštilovi, tak je Blecha. Narancho má tam Zogaje, ten byl chvíli v offsideu. Dokázal se poté dostat zakončení, ovšem pouze do středu. Kokovac bude rozehrávat rohový kop, ten v tom už má nějakou praxi, ovšem našel pouze golmana Koláře. Je to Erik Kolář, který má zatím jedno z nejlepších hodnocení na hřišti, mimo Sandeva, to je, já mu prostě tam to nebudu muset odebrat a bude to Sadev, prostě, nebo já nevím, nebo se to budu muset hold naučit. Horší příjmení myšli pak nakonec přes pusu, když ze začátku moc ne, tak je opět Petru Gajo, Vokřínek, Zogaj, Blecha, Zogaj, střela z dálky, to on se nemůže Koláře ohrozit ve formě, v které momentálně chytá. Jsme už nastavení prvního poločasu, 46. minuta, míč má Ospina, tady je Blecha, Vokřínek, Pedro Gajo, ten zatím vyčkává, Vokřínek, Vraštil, uvidíme, co vymyslí, Vokřínek, Vraštil, tady je Málek, zatím si Vyškov není schopen na naší kombinaci vůbec přijít, no my nejsme schopni přijít si zaznají obranu, tak je Blecha, pokračuje sám, stále Blecha, spoza šestnáctky a uklízí to přesně k tyči a dvojice Blecha Málek začínají tam, kde skončili v minulé sezóně a to je tažením celé Opavy ku předu. A jdeme do druhého poločasu bez změn, proč něco měnit, když nám to funguje, 1,8 XG je to důkazem, z hodou okolností ta střela, která měla nejmenší XG a jako jediná šla na bránu, tak skončila brankou a uvidíme, co se bude dít v druhém poločase. Předpokládám, že ta ukázka skončí tím, že Vyškov ztratí balon nebo ho zakopne, nakopne, odkopne a nestalo se ani jedno, prostě skončila. 53. minuta, Málek vyslal zajímavou střelu. Brankář Kolář si teda připsal první zákrok, všechny tam ty střely byly stražené předtím. Tady jsme se k hlavice na zadní tyči bohužel dostali, Málek má míč. Pod kontrolou Vraštil bude hledat nějakého spoluhráče, tady je Blecha. Ospina se trošku později rozběhla a to možná byla výhodou. Center nenašel právě, že hráče Zogaje. Blecha opět rychle získává míč. Míč má teď Pedro Gajo, Vokřínek, dlouhá to ukázka, že by do třetice zakončení. Tak je Sadnev, bude vracet. Zogaj to měl hodně těžké, ovšem Ospina zavírá na druhé straně. Zakončuje to Efetič a Sandev korunuje svůj dobrý debut brankou, prakticky mu Ospina nahrál o tyč, nepředpokládám, že by to bylo s asistencí, ne, není to, to je jste, vytvoření jasných šancí, vedeme 2-0 zcela zaslouženě, chci vystřídat za útočníka, samozřejmě místo Zogaje tam půjde Rataj, který se trošku propadl v té hierarchii a možná budu chtít potom jsem v zápase ještě jednoho útočníka, který by byl mu buď cílovým útočníkem nebo koncovým, tak je Jovovič. Skvěle Laval, druhý zákrok v zápase, opět jistý, neměl vůbec problém, myslím, že vystřídáme rovnou i Malka, ať tam zapracováme Zorvána. Jovovič rozehrává rohový kop, ovšem, teď jsme zatím
dokázali s vybětím všech sil odvracet a teď Sandev může jít do útoku, že by z toho byl rovnou break. Sandev ovšem vrací dozadu a Kokova za míč, opět Sandev. Přihrává na střed, tam už je Blecha, Blecha z pokutového území už jednou zakončil dobře. Tentokrát si Gulman poradil a Málek tentokrát nebyl dostatečně důrazný na hranici pětky, aby dorazil ten míč. Pojďme to trošku prostřídat. Dáme tam Filipa Zurvána, dáme tam Rataje a uvidíme, jak se nám bude dařit. Po těch dvou střídání, hned tady máme rohový kop. Předtím jsme zvládli vystřídat hráči, už tam běží, ale akci neuvidíme. Jsme v 67. minutě, rozehráváme od vlastní brány zcela s problémy, chce se říct bez problému. Tak jsme si zadělali na šanci, na štěstí, zablokovaná střela a my teď můžeme vystřídat znovu. Na plac půjde Moussa Traoré, půjde místo Waltera Naranja, na té straně Moussa je pravák, takže tam může hrát jako křídlo útok, to by mu nemělo dělat žádné problémy. A možná tak to uděláme ještě jinak, půjde dolů i Sandev, Moussa Traoré půjde na druhou stranu. Ondráček hrál na té straně jako podhrotový hráč útok a šlo mu to tam náramně. Tak pojďme zkusit a hned jsme vystřídali, tady máme ještě ukázku z toho střídání, nebo před střídáním přesně řečeno, takže předpokládám, že tady Filip Zurván si připíše zajímavou zakončení, bohužel pouze do zblokování a i Tomáš Rataj se zatím předvádí ve světle a možná v dalším zápase proti Líšni venku bude začínat v základní sestavě, ale to ještě nevím, to je ještě moc daleko. A tak Ondráček prošel, znovu Ondráček a tady šli tři na jednoho, Ondráček byl chrt a poslal míč na prázdnou zadní háčku tribunu, to je škoda. Máme poslední střídání, Mamboru Kone půjde na plac místo Gai. Myslím si, že výborný debit, zatím to vypadá na nulu vzadu, což by i pro Lavala mohlo být dobré. Využijeme všechny střídání, do budoucna bychom tam mohli mít ještě toho jednoho hráče na defenzivním záložníkovi, takže někdo vypadne z té základní rotace, uvidíme kdo, jsme v posledních sekundách a Vyškov už asi nic nestihne udělat, rozhodčí by měl každou chvíli písknout do píšalky, je to tak. Vítězili jsme v úvodním zápase 2-0 proti Vyškovu, proti kterému se nám daří. Blecha, Sandev, gol při debitu, to se jen tak nevidí. A momentálně po téměř celém odehraném kole jsme tam, kde bychom chtěli být. Cíle v této sezóně jsou totiž zcela jasné. Urvat ten postup za jakoukoliv cenu. Dobře, za jakoukoliv cenu ne, nechceme utracet bambilion za hráče, ale chceme prostě to urvat. Uvidíme, kdo proti nám bude tím hlavním vyzývatelem. Zlín dokázal porazit Domaždice, což je nováček, druhý nováček Znojmo. Dokázal zremizovat s Prostějovem v takovém moravském derby, když to je asi tak přes 4 města. Dobře, je to přes Vyškov a Brno, jako jo. Ale i tak. Pohořelice za město nikdo nepovažuje. A snad zahájíme tu sezonu mnohem líp než minulý rok. Já myslím, že tohle už by mohlo být všechno pro tenhle díl. Bude tam hodně střihu. Bude. Ale pokud si dokoukáš sem, byl bych velice vděčen za like. Za odběr, pokud ho ještě nemáš, protože to pomáhá růstu kanálu. Mám sám pro sebe takovou zvláštní výzvu, kterou jsem ještě neoznámil, takže uvidíme. A samozřejmě jakýkoliv komentář, máme Discord, takže tam klidně přijďte. A teď už zbývá říct pouze tři slova. Parto. Čau.